And see again. Pedro, život v kostce vám přináší herní monitory BenQ, nové energiťáky Big Show, internetový obchod CZC, herní periferie Games Gaming, vyladěné sestavy Lynx Grunex a herní notebooky MSI. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft z mapy Cube Survival tady na Gronexu. Dneska to je tuším 15. díl a zároveň je to díl poslední z mapy, protože nám se minule povedlo vlastně to dohrát, nebo respektive není, Musíme zničit Book of Damned. To musíme zničit, to je vlastně cíl. Celý týhletý, celý týhletý mapy zničit tuhle tu knihu. Tam někdo psal, že jsem to tak trošku očural, je to pravda, ale já jsem to nevědomky očural, takže to se nepočítá. A tím pádem, když udělám tu. Oh je, yeah, oh yeah, dohráli jsme mapu, oh je, yeah, Pep doufám, že tady nebyl někde speciální oltář, že jsem to měl zničit, To no, je dobrý, to jsme u jiný hry. Tak, uh, takže tak no. Minule jste mi tam docela psali jako pochvalný komentáře, ačkoliv v, v tuhle tu chvíli co to nahrám, ačkoliv je to teda pár dní potom, tak to nemá ani tisíc likeů ale i přesto tam bylo strašně moc dobrých komentářů, jakože, jakože super díla tohle, takže za to vám hrozně moc děkuji. Obecně vám musím poděkovat vlastně za sledování celé téhle série, protože si myslím, že to byla na Grunexu jedna z nejúspěšnějších sérií, rozhodně srovnatelná s první sérií ze singlu. Takže. Za to vám moc děkuji. Pak jste psali správně, že tady nahoře to byl spawner, že tam byl normálně spawner, že to nebyl jako bugnutý gást, ale že to byl spawner od tak který se negástoval tady. <laughs> Samozřejmě jsem chtěl říct nespawnoval, řekl jsem s vámi negástoval. A bohužel, jak jsem teda naznačil, trošku, tak je to dneska jako poslední díl, no. A nevím ještě, jak to bude vypadat teď s Let's Playma na Grunexu, zatím ještě nejsme, ještě jsem se s Grunexem nějak nedomluvil, co a jak, jestli, jak, jestli a jak budeme pokračovat. Takže teďkon pravděpodobně chvilku si dáme voraz, pokud by jsme se nějak domluvili, což asi je možná i pravděpodobný, tak samozřejmě vám dám vidět na Facebooku nebo takhle. Ale dneska samozřejmě tenhle ten díl nenatáčím jako jenom tak, jenom tak, abych se s vámi jako podobně. Bude to ještě jeden regulární díl z Minecraftu, právě tady z té série, protože chci udělat jednu takovou cela ne zásadní věc, ale jednu takovou docela věc, kterou jste mi tam hodně často psali. A mě samotný by to zajímalo. E, mě by zajímalo, co. Co to bylo? To dělají ty pigmeni. Já si myslím, že tohle to dělá gáz vždycky. E, mě by zajímalo, co je za tou, za tou hromadou té lávy tamhle. Tamhle, tak to budeme dneska jako ještě zjistit, takže to je jedna z věcí, kterou bych chtěl dneska zjistit, jinak doufám, že jsem se teda nesplet. že jsem splnil všechny úkoly, ale myslím si, že jo, domek máme, lektvar máme, uh, enchantovaný uh, itemy máme, zničili jsme knížku, máme ten, máme cobblestone generátor, co tam ještě bylo, já to teďko říkám z hlavy, nevím, podle mě máme určitě všechny, Na, našli jsme ten dort, to jsme našli, to už jsem říkal. Jinak mimochodem teď konci nakopám jenom surovinu, abych tam mohl jako vylíst nějak bezpečně. Takže ještě tam podle mě byla jedna z věcí, ale to už si nespomínám, co to bylo, ale určitě jsme, ji, určitě jsme ji zvládli udělat. Tak tady se pěkně pápnu. To jsem rád, že konečně jsme tak něco zase dokončili po dlouhé době. To se mi jako líbí. Když člověk to jako dokončí, tak je na sebe potom tak jako pišnej, no. Než když to jako nechá rozdělaný, no. což se mi dost často stává poslední dobou. Tak, hele, Možná jsme tam měli vylí ze zora, ale Pedro si to rád udělá složitější, takže já to udělám takto. Takto. Tak to tady pěkně vyobskám. Tady uděláme takovou jako divnou cestu trošku. Takhle. Tady už bych to mohl možná vrátit na tu stejnou kolej. Ja, ale já už jsem tady dost vysoko, ale. Tak oček, ještě dáme tady o jeden, takto. Tak. To. tak. Já. <laughs> Ty mi na to stačily i šutry, jo, všechny skoro. Tak, tady máme tohle. To je vončo. To je vončo. Hle, už jsme tu. Oh yes. Tak, dál už nejdu. A teď mi řekněte, jestli zatím bude něco skovaného. Jsem si možná mohl udělat nějakých belíky a jenom tu lávu jako nazbírat teda. To se možná mo, i když vlastně počkej, já už tady nebudu hrát, tak dobrý. Nemusíme žádnou lávu sbírat. Nic jo, to je jenom to si děláš srandu. To si děláš nomé srandu že je to nomé full. Počkej to ne jako ne snad. Ale ah! <laughs> dobrý, tady už to klesá. Klesá to už. Neklesá jo. Si děláte na mé kozy. Tak to je hustý. Ono. No to jsem neudělal dobře. Ježíš moria! Krása je takový bocat. Hele, ono to nebude tak jednoduchý. Ono to jenom je plný. To jako není vůbec sranda tohle. To se mi jako vůbec nelíbí tohle. Tak počkej, já to zkusím tady vzít, nebezpečně tady. Tak a hlavně, Pedroši musíš jít zhora, jo, Pedro? Teď, lidi, teď to bude sranda teprve. Tak, dobře, Pedrouši, dobře jsi začal, dobré to je, dobré, tak to. Tak to, to je dobré, tak to je ončo, Tak tady to můžu odkopnout, ne asi, a jdeme dál. Tak jako musím takhle, podle mě tam zatím hlavně nic jako nebude. Ale už to pojede, už to jede dolů, už to klesá. Tak ne, ono se to nějak doplňovalo, ona vlastně ta láva má trošku jiný vlastnosti v nedru. Ona doteče, nevím jestli jste to viděli, ona podle mě doteče 8 bloků. A tady je zase další ale ten zdroj. Ne, už to teče dolů. Už to klesá. Už mi to klesá, tak je to dobrý. Tak je to dobrý, tenhle dvojsmysl byl sválně, tak už mi to klesá, to je vončo. Hm, takhle, jsem si skoro jistý, že zatím nic nebude, ale jako nechápu ten důvod, proč to tady bylo, tím pádem. Proč tady byla prostě jako salva jako lávy, to mi jako no, úplně nedotejká teda no. Tady jsem to mohl trošku si zjednodušit tu cestu, ale to taky nevadí, tady máme další lávu. Jenom tak jako procházím, jestli jsme tady nenechali nebo ne, ne, jako by nepřehlídli něco třeba důležitého, ale vy jste nic takového nepsali a to já vás znám, to vy by byste se hned jako připomněli. Tak ale tady to vypadá fakt, že zatím nic není. Což mi teda trošku mrzí. A co vy tady? Můžeme udělat nějaký fajtík tady. Haha, <laughs> vás tady málo, co? Už nejste tak hustý, co? Umři. Ještě někdo? Tamhle jde na mě. Hugo Boss. zdar. Ještě nějaký je tady. Ještě tady podle mě byl nahoře někde. Ne? Tamhle vzadu taky nebyl. <laughs> vládneme celému jadru, tak skvělý. Tak co jako, je tady něco, vy jste taky psali o tom, abych udělal uh, vidr skeletona, ale to já už teďko nezvládnu, to už je bohužel jako pozdě. To už jako by se tady museli, je tady to braný jako nether fortress? Kde vidím, počkej, kde vidím, co to je za ten? Vanilla, difficult towards negative, to, počkej to ne, uh -huh. biome hell, a teď, když já vlezu tady na to, podle mě to nebude braný jako Nether Fortress, což bude ten problém. Uh, Biome Hell, no. To není braný jako Nether Fortress tady. Doufám, že to někde nepřehlížím teda. Ale ono, aby se mi já dokázal teď, aby se mi naspaunovali nějaký ty uh, letoni, tak by to muselo být braný jako Nether Fortress, ve který jedině se spawnujou, že jo, oni. Takže špatně, no. Že, veď, kámo. No zdar, papci. to se mi to machroje, když to tady tří, co? No. No tak, ale počkej, tamhle to ještě není hotový. Tady to ještě musíme... Tady to ještě musíme dokončit. A e, tak jako možná zatím něco bude pěkného. Ještě počkej, ještě Pedro neházej flintu do žita úplně. Tak. Mně to teda stačí jenom takhle, když to udělám. Co? Klesá to? Klesá mi to. Dobrý to je. Tak nestačí, očividně. Stačí? Tady je ještě nějaký zdrovej. Co takhle? Co? Chlapci? Dobře, uznávám, dneska to není tak ultra záživný, já jsem čekal, že zatím něco bude. Tak jsem se očividně splet, šaredně jsem se zmílil. Tak, láva pryč. A nic tady není prostě, nic. Hele, Tady se nějak podezřele klesá dolů. Jo. Wow. Pff, tak to je všechno jo, tady to. Počkej, ale proč tady takhle klesá? Minimálně je to zajímavý. Hm? To je teda zajímavý. Ty krásko, takže fakt nic, jo. Takže to tady bylo jenom tak jako... Jenom tak jako ze srandy. Tak to jsem nečekal teda. Tak to jsem fakt nečekal. Jako čekal jsem toho dost, ale tohle teda ne. Proč se to najednou rozteklo? Já to ještě prokopnu tady, jestli tady náhodou není něco třeba skryt, jo, nějaká truhla nebo něco takového by se mi jako líbilo tady nevypadá to úplně. Tady už jsme podle mě nejsme. Dojdeme nakonec, no tak nic no. Tak každopádně jsme to ale zkusili, nic jsme tady nenašli, nedr máme zabezpečený. Zničili jsme knížku Book of Damned, jsme zničili uh, nějaký věci, jsme si tady odsaď nabrali, který samozřejmě nepotřebujeme. A tím pádem už to můžu považovat úplně za ukončený, tady tu česku tady klidně můžeme nechat. Měl jsem teda fakt kliku, že jsem, jakoby, že jsem, to minule takhle zvládnul, že vlastně mi to takhle vyšlo minule. Protože si myslím, že bych s tím jinak měl docela velký problém. A můžeme udělat takový jako world tour tady. World tour tady můžeme udělat. Tady máme naší první kostku, který jsme se spawnuli. Tady máme krásnou farmu na stromy, která teda není dovysázená. Tady nevím, proč to není, jasně, nevím, proč to není zelený. Aha, tady máme farmu, hele, to bychom mohli taky něco s tím tady trošku jako provést, co? Nějaký jako, ať to tady vypadá trošku rozrostlejší. Tak, takhle, tady máme naši nádhernou farmu. Na všechny suroviny, na které jsme měli mít farmu. Což znamená, na melouny, na sugarcane, na víty, na brambory i na mrkve. Takže to je skvělý. Kostka s netherportálem, dokonce nám ještě zbyly nějaký, uh, nějaký ty, nějaký tak teď mi to bude jasně, ono mi to takhle doplňuje furt srdíčka, to je dobrý tohle. Dokonce nám ještě zbyly nějaký obsidiány. Druhá kostka, ta je hodně dobrá, protože tady je spawner na prasata, jestli si vzpomínáte dobře. Tak já jsem v minulém minulém díle jsem je vlastně všechny, všechny pozabil už tady jsou další dvě, což se mi líbí. Což je hodně dobrý. Ovce tady zabiju, to už množit nepotřebuje. Minimálně to můžeme sníst. A teď by mi fakt jako zajímalo, jak často se to bude spawnovat teďkon. Já nemůžu vlastně ven. Ačkej, já vás na mé pustím, chlapi. Já spustím. pustím, Dělíte si, co chcete. Tak tady zavřu. Tady zavřu. Hele, už jsou tady tři. To Ta je dobrý, to se mi líbí. To se mi hodně líbí, už jsou tady tři, jak já je budu postupně mlátit. Nazdar. <laughs> to je super. Ty to bych potřeboval mít v normálním světě tohle, to bych si udělal farmu jak svině. Tak čau chlapi. Tohle to je hodně dobrý. Tohle to je jako velký usnadnění podle mě. Krávy nechám krávama tady můžu ještě opít nějaký jídlo, podle mě už tady možná ještě nějaký opečený, jasně mám, no. Takhle, tady si opeču tohle, tady si opeču ten zbytek. No lidi, uh, počkej, ještě projdeme, projdeme všechny ty kostky, projdeme všechny ty kostky. Já vím, že už to je takový trošku umělý natahování dneska. Doufám, že se na mě za to nebudete zlobit, ale ještě uděláme takový trošku jako back in time. Tady to byla třetí kostka podle mě, ta písčitá. Tak na zdrachlapy, bouchněte. Tak to je ono. Zabila tě, nezabila. Tak, skvělý. Tady byl ten, tady byl ten vodní chrám, nebo něco takového. Tady vlastně byla hned ta, jo, je tady ještě ta česta. Pustě. Pak jsme podle mě šli do té vodní kostky, ale to si nejsem úplně jistý, nebo jestli jsme nešli první do té vodní kostky. Ta vodní kostka teda mi dala docela zabrat a hlavně taky takový, občas mi teda tady ta mapa jako, ačkoliv mi přijde fakt jako dobrá a promyšlená, tak mi občas přišlo, že byla až zbytečně divná, když to tak řeknu. Že jako bych čekal, přesně jak tam je ta láva, tak bych tam čekal. Možná, že já jsem zase takový moc jako bezprostřední, že bych chtěl, aby všechno bylo nenalinkovaný, ale taky jako jasný trošku, ale tady jsem prostě čekal, že třeba když už to teda nějak odkopnu a tohle, že tam něco bude skovaný, že tam bude nějaký bonus pro ty hráče, který si s tím tu práci jako dají a očividně teda se tomu tak nestalo, no, což mi trošku jako zamrzelo. Tady tu cestu jsme vlastně nikdy podle mě nešli tuhle cestu, jak si takhle tady zaházíme malinko, ať máme bezpečnější, protože už to nikdy nezapnu tuhle mapu, takže ať máme bezpečnější. Tak, Danger Level High, tady to bylo dobrý, tady to bylo dobrý, tady to bylo pěkný bájom. A nejhustší to bylo s tou čarodějnicí, jak jsem si je tam pouštěl sám, byl beček, ty další čarodějky. To byl jako velký film. Samozřejmě teď jdu trošku špatně, co se týče postoupnosti, protože ten zimní bám jsme měli taky jeden z prvních. A tady potom byl ten nějaký ten plivač, Tady okruh, tady jsem zahodil ten meč, jo, jo tady to bylo dobrý, jo. Tady to bylo dobrý, mám to vytěžený nějak jako tady. Tady jsem slyšel počky, já jsem tady slyšel ovci. Že jsem tady slyšel ovci. Co mi to zdálo, tak ona se tady může spawnout, že jo. No a poslední ledová kostka, no tak jo lidi, hele, já si myslím, že už bych to asi neprodlužoval, už to je až tak, je to prodloužený až až. Každopádně já vám teda hrozně moc děkuju za zlínutí, doufám, že vás tahle ta celá série bavila, že se vám líbila. Pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to strašně moc rád a rozhodně doufám, že se nějak povede, že bychom tady na Grunexo rozjeli třeba něco dalšího. Každopádně nezoufejte, můžete se třeba dívat na nějaké moje série u mě na hlavním kanále. Toč, co je? Co je, hoši? Točím tam, ústě, točím tam Minecraft Let's Play standardně, jako už 4 roky v podstatě v kuse. Točím tam uh, Simíky s Aničkou a nějaký další série, který teď už si nespomínám. Každopádně já vám děkuji moc za zjínutí. Pokud se vám tahle série líbila, rozhodně dejte like, budu za to hrozně moc rád a já se na vás samozřejmě budu těšit u nějakého dalšího dílu Let's Play třeba ze hry Minecraft. Třeba tady na Gromexu. Mějte se a ahoj!